Počkej, to je ten kousek, vole. Nakejni to, vole! To tady pracant musí pracovat, vole. To přední bokem? Ať stojí, vole. Ještě trochu povolil. To táhne kolo, vole. Zvoj, vole! Ono brzdí kolo, vole. To jako ale furt? No, já nevím. Ty vole, to je mago. No tak jo. Řiď, to je drift, vole. Kurva. To se rozjede, vole. Nějak se tomu nechce a pěkně smrdí, vole, ta guma. Vyšla jim tam. Taková stopa, vole. Jo. A to brzdí jenom jedno, vole. Přimáš se radši, pičo, vole. Ty pičo, teď se stáň, ať stojí tam koukot, vole. Stoj ty blbče! Ježiš to. Brzdí, vole. Kurva, to je píčus, tamhle auto, vole. Ta guma rupne, vole. Ať stojí, vole. Tamhle. Kurva, už to ani netroubí, vole. Ať stojí ten pičus. Stoj ty, vole. Fuj ty vole, to je závru teda. Piky, tam je stopka, ty vole. Prdelna, ty vole, vidíš to? Fuj, to je rigol, ty vole. Který to brzdí přední? Tohle. Přední ne, vole. Přední. Tohle brzdí. Chce urvat, vole. Chtěl omlátit. Ty krávo. Jo, vlastně jsme to s bráchou mátili. Akorát věci mám nahoře, vole. No tak plně švirej, vole. Tak já si tam nejedu.